je mikrofon číslo 3. Fantastický. Jo. Děkuju, ty jsi vždycky tak milej, ale my už máme na telefonu někoho, kdo je o poznání milejší než ty, Aleši. Fantastický, Jana Uriel Kratochvílová, dobré odpoledne. Ahoj, dobrý kosmický den, tady Jana Uriel. A George vedle mě ze studia. Zdravíme i George samozřejmě. Hráli jsme si track Quantum Theories. Odkud přijítnul ten track? No tak ten text přišel rovnou z intuice a je to o kvantových vírách, který přiletěli z souhvězdí Plejády, aby to tady trošku srovnali, pomohli těm lidem, kteří jsou zmatený. Jako ty, no to přesně potřebujeme. No co v té současné neobyčejné době děláte? Co jste třeba dneska dělala? No my teď pijeme šampaňský, protože oslavujeme domíšání písničky ve studiu. Tak to gratulujeme. Já se jmenuje Krysí závody, Rat Race. Fantazie. Což jako dokumentuje tenhle ten čínský rock metalové Krysy a my to budeme křtít na novém albu, který nazveme Anarchy and Ecstasy a bude se to křtít v Praze v listopadu Akropoli. No tak to gratulujeme a užijte si tu oslavu. Tu extázi už cítím z vás teď. Vy teda říkáte, že dneska popijete šampaňský, ale jindy údajně se hodně věnujete meditaci. Dá se to nějak naučit i takhle jako... Ano, včera v noci, kdy jsme dělali meditaci jako prakticky na očistu planety a prakticky Jirka k tomu hrál 528 Hz, což je frekvence lásky a očisty a detoxifikace. A asi to pomáhá, protože šuma rezonancí, nebo dech planety, který si měří v hercích, stoupnul z normálního 7,83 Hz na 72 Hz. A přitom mě dneska to je už super gamma ray, což podporuje zvýšenou inteligenci všech živých na planetě. To ty potřebuješ, Ivanko, intenzivně. Já jsem rád, že se to měří v hercích. My jsme tam měli některý herce, třeba Pavla Trávnička. Doufám, že je mu taky vodost líp třeba než nám. Každopádně chcem se zeptat taky, proč vlastně si myslíte, že lidem tak vadí ta vaše odlišnost některým, že to nechápou. Čím si vysvětlujete, že lidi řeší to vaše oblečení a masky, které my považujeme za úžasný? No tak my jim to vysvětlíme na nadcházejícím koncertě, který chystáme příští měsíc, 23.6. v Praze městské knihovně, v sobotu večer. Ano. Protože masky my používáme jako Rebel Image Illuminatika už já nevím několik let, předtím měli helmy a já nevím co. Jasně. A rytířský ústrojí a všechno, ale prakticky tak to máme do výbavy a připravujeme velký překvapení. Jednak budeme hrát písničky z našeho nového alba, který máme už hotový, jo, to je album Trinity, který už je prakticky bude mít nejenom premiéru, ale už jako další pokračování. Hodně na trojiční, jasně. Koncertní premiéru, kde budou teda i hity, protože ty fanoušci prostě jsou nezmaři. No to chápu, ty vaše hity přežily svoje, prostě přežily dekády přežili hity a přežijou staletí ty vaše hity. Vy možná přežijete staletí. Vy jste jednu dobu byla... No my přežijeme všechno, protože máme odhodlání a jedeme v linii smrtelnosti spolu s váma. Konečně někdo má větší vyřídilku ještě než my, já jsem to tušil. Mě by zajímalo, vy jste jednu dobu byla frutariánka a hodně jako vztah ke stravě řešíte. Jak se stravujete teď? No tak teda se ptáte absolutně perfektně. No, protože po včerejší meditaci my děláme každý večer 22:22, protože je rok 2020. Jako meditace, které jsou celosvětové. Za zvýšení vibrací planety a tak dále. A protože nám odešel ze světa prahlad Janí, tady 75 roku nejedl vůbec nic. Jo. A v 90. To vydržel dlouho. To měl dost. Jako jogin, tak to předává tu štafetu jiným. A my jsme teda doteďka zase byli vegani, ovšem předtím asi 2 měsíce jsme byli likvidátoři, nebyli jsme měli jenom tekutiny, ale mám pocit, že zase se vrátíme k vegetariánství. No to jsem já, ale já jsem likvidátor, ale já jsem dneska nejet ještě nic. Já ale třeba, ty Aleši, jeden den to nic neznamená. Já obecně nejím skoro nic, ale jo, je to dobře nebo špatně? Nic nezajímá. A taky jsme teda byli na práně, to jsme vydrželi 39 dní, ale pak nám prakticky... A to bys nevydržela. A k tomu se vrátíme až v rok 22. To je fantastický, ale 39 dní na práně, velký respekt, já jsem dosáhl zatím asi 7. Každopádně, jaký je váš třeba recept na dlouhodobý vztah? To mě hodně zajímá, to dneska lidi vůbec nezvládají třeba. No a vy máte dlouhodobý vztah, ale Aleš nemá, já taky ne. No. My jsme furt za sebe zamilovaný a furt se fascinujeme. Se ráno probudíme a úplně vyvalíme oči úžasem, když se vidíme. Já nevím, ale mě to úplně fascinuje, že jsem potkala
takovýho kouzelníka a zázraka. A Jirka, taky ze mě vyšitej. My jsme spolu úplně vyšitý. To je neuvěřitelný. Takže fakt máme obrovskou legraci a srandu a fakt máme se rádi a je to úžasný život a v čem to doporučuju, aby potkali toho tvýho kosmického dvojíka. To jsou hrozný nervy. Ivanka to dvojníka zkoušela tak 9x, 10x, to už aspoň no, kecáš, furt jako problém. No. Vy jste jednou mluvila no, někde o tom, že stají můžete, ale pak se opravdu ustalte na jednom, protože jedně tak vyvinete dokonalost vztahu. Jo. Aleši, Aleš tady leze prosím po stole, kdybyste viděl, co on tady teď v tom studiu dělá, kam leze, tak byste se divila. Vy jste mě nabila úplně mě by zajímalo. Já ho asi trochu vidím, protože jasnovidoství taky máme trošku no, vidím. No, jasnovidoství a telepatii. Jako lidstvo my zvyšujeme ty vibrace planety taky proto, aby jako všichni lidi se konečně probudili nejenom do těch pěti základních smyslů, ale do teleportace, aby jsme se... No to by jsem chtěla. Každý ráno do práce potřebuju. A lety do Anglie nebo ne. Aby jsme tam si odlítli třeba na Andromedu souvězdí, teda galaxii, kdy nás napadne teleportace. Ale mě zajímá ta telepatie právě. Telepatie, vy jste o ní no mluvila, že by to bylo docela užitečný, kdyby se nám rozvinula. To by ano, bylo užitečné, ale že to by... všichni. No. Protože tím párem nám nikdo už nemůže dál lhát, protože no, jasně. Lží ty lžeš. Lháš. Jsi prohraná. Jako ty, Aleši. No. Jako vymýšlet, to je jiná věc. To je takzvaně fantazie a to je storytelling, to je hezký. Ale lhát, to je zločin. A my třeba s Miláčkem jsme si nikdy nelhali. Když to někdy bylo krutý, tak jsme si řekli třeba pravdu a Jirka pak třeba rozkřískal stůl nebo nádobí. Opravdu? Ale vždycky jsme si řekli pravdu, jo. Úžasné. Ale protože on je takový temperamentní, on se nezdá, ale my jsme my oba taky dva temperamentní. A když se potkají dva temperamenty, tak to je tsunami. To je absolutní výbuch a zrození nové galaxie. No je mi to jasný. Vy jste zároveň jednu dobu hrozně slýchala jako hudbu, taky to jasnoslyšectví, taky jako pojem, který ještě úplně není jako zavedený, že jste napojena na vyšší sféry. Jo, no. to není zavedený, ale to mi jde, to umím, jo. Aha. To jsem měla dokonce pocit, že normálně hraje, to jsme ještě měli, já nevím, my jsme střídali ty adresy, byli v jedný vyle v Londýně. A já jsem, Pavel Trnavský byla s náma, byla opatřil vejš ve svým studiu. A já jsem říkala, Pavle, co to tam hraješ, ten výborný song. A on říkal, co to říkáš, že jsem se teď probudil, že si rád kafe. Jo. Já mu to zaspívala, to jsem nikdy neslyšel. A to je, co jsem slyšela už asi týden. Neuvěřitelný, to jste měla jenom vy a Mozart, jo, nikdo jiný. Já jsem dělala soubor a my jsme to potom udělali jako písničku. Čili a tohle měl taky... Ano, by jsem... tohle měl taky Mozart, že jo? Tohle. No, jasně, teď to říkám právě. No, tak abyste takový Mozart prostě 20. 21. a myslím, že i 22. století. A teď pozor, velký soft. Já jsem takový, já jsem spíš na ty texty, já si myslím, že Mozart a Beethoven, to je Jirka Hrubeš a Pavel Trnavský, protože oni jsou geniální skladatelé. No, hezký, že jim dáváte takhle ten... props, to se mi taky líbí. A teď pozor, soustředění, závěrečná otázka, velice intenzivní. Ano, se ptáme Ivana všech. Ji položí. Houska nebo rohlík a proč? Houska nebo rohlík? Víno! Víno! Víno je pravda! Originální odpověď, jako vždycky. Jano, my vám děkujeme, že jste si na nás našli čas, že zajme i George. Taky děkujeme, všichni zdravíme a buďte šťastní. No pokusíme se, no, bude to těžký vedle Ivany, ale zkusím to. Rozvibruj planetu, Aleši. Děkuju, no život je zdravíme, posíláme pozitivní vibrace. Ahoj.